krásné modelky v prostředí výstavy ovoce a zeleniny. Že vám to nejde na rozum, tak v Dolních Bojanovicích je to úplně normální. Vyvrcholení zahrádkářských dnů v podobě módní přehlídky zaplnilo poslední srpnový den sál obecního domu v obci. Ostatně stejně jako v minulých letech, kdy se spojení módy a výstavy zahrádkářů ukázalo jako více než vhodné a oblíbené. Hlavně je pro nás podpora od zahrádkářů, protože oni nám poskytnou zázemí, poskytnou nám všechno to okolo, co potřebujeme zařídit. No a my už si jenom vymyslíme, jaké obchody pozveme, jaké si vybereme modelky a připravíme to tady. Prezentovalo se hned několik módních domů, ale také kolekce šperků či výrobky kuchyňských zástěr. Přibližně dvouhodinová show toho ukázala opravdu hodně. Kromě jiného to, že za zajímavou módou není nutné cestovat jen do velkých měst. Už je to 8. ročník letos a my se snažíme vždycky oslovit ty butiky, které jsou v nejbližším okolí, protože si myslíme, že to máme za rohem a někdy jezdíme spíš daleko a je to úplně zbytečné, protože můžeme využívat toho, co máme úplně tady nejblíž. Zajímavým příspěvkem byla část věnovaná výtvorům Karly Michalovičové, která perfektně zvládá mnoho ručních prací a věnuje se kromě jiného navrhováním a tvorbou vlastních kuchyňských zástěr. Začala s tím v důchodovém věku, protože nikde neobjevila takové, které by se jí líbily. Takže jsem chtěla udělat něco jiného. Takže jednak to byly s volánkama, lemované, různé barvy. Využívám hlavně teda bavlnu, přírodní materiál, nakupuji speciálně v prodejně, no a snažím se kombinovat nějaké barvy a když vidím, že se to prodává, tak mě to Tania inspiruje dál a dál. Diváci si ale kromě módy užili i pěvecké vstupy folklorního souboru Erteple nebo divadelní vstup připomínající osobnost Magdaleny Dobromily Rettigové. Děvčata jsou velice dobré, protože oni udělali scénář a já to pouze se naučím a snažím se to nějak zahrát. Loni jsme hráli, to jsme tady dělali také takové malinké show, tak to jsem dělala chudáka Osmanyho Lafitu, ale prej se povedl, dokonce jsem mu byla i podobná, a takže myslím si, jako toto mě hrozně baví dělat ze sebe prostě opravdu někoho jiného. Večer s módou byl ale jen vyvrcholením několika denní výstavy připravené zahrádkáři. Ti se pochlubili tím, co letos vypěstovali. Tímto způsobem to provádějí už 11. rokem. Letos oproti minulým rokům, kdy bylo sucho, byl lepší, takže máme tam výpěstky asi od 40 lidí. No a je to sortiment vlastně od zeleniny přes květiny, které pěstují doma, přes vlastně brambory, úplně všechno dá se říct. Připravit podobnou prezentaci není jen tak. V Dolních Bojanovicích na tom pracuje 20 lidí. Trvá jim až 3 dny vybrat nejkrásnější kousky a vyzdobit sál. Jak předseda zahrádkářů uvedl, je to především zásluha žen. Vybrali jsme a jsme rádi, květin tu máme a třeba nám tady připravili mladé holky takový hezký věneček, nebo tam máme věnečky, vazbičky, takže to jsme byli moc spokojení a všem teda moc děkujeme, protože je to fajn, když nám to ti lidé přinesou. A tak se i bez modelek bylo na co dívat. Jak si návštěvníci mohli všimnout, letos se například sešlo velké množství dýní.